vypadá ten boj o spořádanou zemi zevnitř politiky? Asi ne moc libě, řekněme. Politika je obyčejně trošku obtížný obo. Ne, je to jako k jiným, najdete tam slušné lidi, zloděje, všechno dohromady. U nás je to obtížnější tím, že za prvé nejsme pořád ještě schopni se rozhlédnout. A já vždycky říkám, to je dokonce jedna věc, kde nám to rozdělení Československa ještě škodilo. Dřív jsme byli nuceni aspoň se dívat až do Michalovic a do Bardějova. Teď stačí pohled do Hodonína. A to náš pohled velice omezuje. Už jsme nejsme zvyklí se s něčím vypořádat, což je jenom lehce odlišné od nás.